Tak se to přiblíží. Co jsi to? To je stůna otáčet. Co tam otáčet? Všem asi je žolubý malec. To je nějak stůna. Kde se vybírá na exkurze jak na hradě. Stupný. Kde věš? Hradní. Hradková klára, učeřová liška. Takže má to je 21.79. Je to tam. Tak. Budeme se zjistit. Tak to je. Takže Martina Natálka. Takže Martina střílí za 21.43, to je velké zlepšení pro něj. Natálka. Co? Takže děvčata na jistotu. A tam zlobí proudnice. Takže závodní se pověcí. Nyní se připraví podle Celanenka, Šumanková Veronika, Hlapá Barbara, po ní Šorčková Klára, Kulpavlová Lucie a Zemanková Lucie. Takže z Barča z Morkoli jsou vám pěkně rozběhli. Mám na vás prosbu, kluci. Mám na vás prosbu, počkejte. Vteřinu. Takže Lucka v první ráze 24.83 z prvního kola, Markéta 24.75 a Karolina 19.05. Takže Karolina nám nedala rozdělováč. 19.49. Že Burkováci fandí, musí to nám dobrý velice rádi. Vedoucí Hanka Uvadě. Lidičky, fajn hasiči. No, Ladě 19.09. 19.09 je to maličké porušení z 18.88.